Milujete Beskydy? Jste horalové tělem i duší a chtěli byste v Beskydech také bydlet? Zároveň ale nechcete slevit ze svých nároků na funkční bydlení v novostavbě? Tak dnes mám pro vás opravdovou lahůdku. Novostavba o dispozici 5+KK právě čeká na své nové majitele. Dům se nachází v úžasném místě v obci Morávka. Pozemek okolo domu má rozlohu 1866 metrů čtverečních a nachází se z jedné strany hned u lesíka s přístupem k řece, takže zde máte krásné soukromí a klid. Z celého místa na vás dýchá velice příjemná atmosféra. Dům je postaven jako dřevostavba z masivních šroubovaných dřevěných panelů a je zkolaudován v roce 2020. Nabízí 5 obytných místností, 2 koupelny, technickou místnost, šatnu a 2 komory. V obývacím pokoji jsou instalovány 4-metrové posuvné dveře s možným výstupem na terasu. Nabízí 2 koupelny. Koupelna v patře však není dokončena, ale je zde na ní připraven materiál. Na přiložené vizualizaci se můžete podívat, jak by mohla vypadat. V okolí domu najdete spoustu sportovního vyžití, občanskou vybavenost v dosahu 1 kilometru, obchod, pošta, obecní úřad, škola, školka, knihovna, restaurace či praktický lékař. Jestli vás tohle bydlení chytlo za srdce, stejně jako mě, tak se podívejte na webové stránky, kde najdete veškeré podrobnější informace. A pak se sem společně můžeme zajít podívat. Do té doby se mějte pěkně.